Vážení diváci, vítám vás u venkovního rozhovoru pro Skautský institut v Olomouci. Dnes to bude s Pájou Štěpánem na téma woodcraftu. A woodcraft je tak trochu jiný druh skautingu. A Pája ho se svým oddílem praktikuje. Pájo, woodcraft je americký druh skautingu. Jak se to ocitlo tady u vás v Čechách? Nazdar, díky za pozvání. V Čechách se to ocitlo tak, bych řekl, díky Svojsíkovi. Když teda pomineme to, že s tím pracovali Baden-Powell, tak vlastně základy junáctví jsou kompilací na Scouting for Boys i na lesní moudrost od Sítna. A jak se to dostalo k vám? Tak v Zábřeze se to vyskytlo nějak přes oddíl stopaře, který byl obnoven v roce 68. Skautovali a během některého z táborů došlo k setkání s kmenem Alcatraz a přejali to, ty prvky. Ten woodcraft je, se teda dá přeložit jako zálesáctví, nebo mělo by to být víc o lesní dovednosti a zálesáctví. Je to hodně o rituálech, o tom vlastně o tom žití v přírodě. Jak tohle u vás konkrétně v praxi, v té každodenní činnosti vypadá? No, já si myslím, že hodně lidí teda zklamu, protože tím, že jsme doopravdy v České republice, tak to junáctví, a myslím si, že i běžný skauting je hodně tomu podobný. Rituály tam jsou například sněm, který nevím teda, jestli každý oddíl má. Čtyřnásobný oheň například, kdy se kolem toho ohně nedělá pouze kruh, ale vysype se tam i ten čtyřnásobný oheň vlastně, který symbolizuje lásku, pravdu, sílu a krásu. Dobře. Je to teda dost o tom ohnívectví a ty se tady předtím, než jsme spustili kameru, si říkal různý jména jako ohnívec, šaman, vagamet a podobně. Můžeš to trochu vysvětlit vlastně, jak tohle v tom hraje roli? Omlouváme se divákům, opravdu natáčíme venku v parku a nevlivníme zvuky v okolí. Není to kulisa. Tak vlastně to, co jsi jmenoval, tedy ohnivec, vagamet a šaman, tak jsou všecko, můžu říct, hodnosti v Radě Orlých per. Jsou to hodnosti, které se světí přímo v tom kmeni a každá má nějaké určité pravomoci. Například, že ohnivec může zapalovat sněmovní oheň, vagamet může udělovat orlí pera na tom sněmu a šaman navrch toho všeho ještě může udělovat lesní jméno například. Můžeš to trochu rozvíst, co je třeba lesní jméno nebo systém orlích per? Tak ve woodcrafterských tedy kmenech se plní spíš orlí pera, než třeba odborky. Jsou to různé výzvy, které vlastně jsou ze čtyř světel. Tematicky vždycky patří do nějakého světla. Například světlo lesní moudrosti, tábornictví, zdatnosti a obratnosti výzvy. Nejsem si jistý teďka. OK. Ta rada orlích pery vlastně spravuje, vymýšlí nová, upřesňuje třeba, když je nějaké orlí pero vágně uvedeno. Ty plníš nějaká orlí pera ještě, nebo to je vlastně jako dominantou nebo předmětem spíš jako mladších členů? U nás je to tak, že když k nám přijde nováček, tak si nejdřív musí splnit lovecké zkoušky, což je jako kdyby naše alternativa pro nováčkovskou zkoušku. A po splnění dostávají zápisník orlích per a můžou si ty OPčka plnit. A já orlí pera plním taky a i většina vedení je plní. A
Můžeš uvíct nějaký třeba příklady, co je konkrétně za orlí pera? Vidím, že zápisník máš sebou, tak jestli je namátkou. Ono ještě záleží, jsou třeba, já se teďka plním jedno z těch základních, protože na různé hodnosti jsou třeba i základní orlí pera, že, který člověk jako by měl primárně plnit. Já třeba teďka plním po dobu čtvrt roku, každý týden ujdí 10 km a uplav 100 metrů. Jak se ti to daří? No zatím v pohodě, akorát mám teďka danou výjimku, abych nemusel jakože na přírodní koupaliště úplně v téhle zimě, tak chodím jenom těch 10 km a potom si dodělám to plavání, stihl jsem nějak 2 týdny. Mm-hmm. Pak to zavřeli. Dobře. Jsou to teda takovýhle jako převážně jako fyzický aktivity, nebo tam je třeba i něco na nějaký jako filozofický nebo duševní, duchovní rozvoj? Rozumím. Je tam například, co mě teďka napadá, že mají přeříkat nebo naučit se historii třeba České republiky. A když je to na základní škole, tak v rozsahu toho učiva základní školy, když už je na střední, tak v rozsahu střední školy. Mm-hmm. Je tam třeba i při vyprávění bajek nějaký a jo. Tak. Vlastně my máme klasický jako zákon, že skautský, který má 10 bodů, začíná skaut je pravdomluví a tak dále. Vy byste měli mít těch zákonů 12, nebo u vás v oddíle ctíte vlastně tady tu tohle z toho scoutingu? Tak u nás někdy kolem roku 2009 a dál došlo vedení k tomu, že vlastně potřebujeme řešit úplně jiné věci, než co se týká toho woodcraftu. Mhm. A v tomhle byl ten scouting vstřícnější, že vychází různé příručky, jo, těch kurzů je víc a tak, takže na nějak porovnání třeba těch zkušeností a třeba i jako radu, aby ten člověk dostal od nějakého instruktora, tak se to u nás trošku odklonilo a my jsme jako primárně teda skauti s nějakým, dá se říct, symbolickým rámcem toho indiánství, ale přípravy máme teda jako hlavně na slib a myslím si, že ten zákon jako se u nás prostě nedělá. Který se nedělá? Ten woodcrafterský. Jo. Aha, rozumím. Vlastně u toho woodcraftu ještě důležitá Liga lesní moudrosti, což jestli jsem to pochopil správně, by měla být nějaká organizace, která vlastně zastřešuje ten woodcrafterský život a je vás zhruba 1300. Jste všichni pod scoutingem, nebo to je převážně, nebo to je na každém oddíle zvlášť? To záleží. Přímo pod tou Ligou lesní moudrosti je asi 1300 členů a jak ty říkáš, my jsme součástí organizace Junák Český Scout, ale myslím si, že určitě jsou třeba i členy ABSky a tak. Mm-hmm. Ta komunikace jakože s ligou je bezproblémová, když jsme něco potřebovali nebo tak, tak nám vyšli vstříc, že jsme třeba mohli mít jejich oficiální zápisník a tak, ale oficiálně pod tou hlavičkou jakože nejsme. Jo, ABSK jsou skauti Antonína Bremiel, Svojcíka, Předpokladem, kteří nejsou členové organizace Junák Český Scout. Můžeš nám ještě něco říct o té lize? Je to vlastně jenom jako spravující orgán těch jako myšlenek toho woodcrafterství, nebo mají i nějakou vlastní činnost? Protože ty stránky jsou dost nepřehledné, tak to na mě působilo. Vlastně nevím, co se z nich odníst. Já, když se tam tak jako zběžně podívám, jo, tak vidím, že pořádají nějaké akce, ale my se jich úplně neúčastníme. Mm-hmm. Máme třeba v Zábřeze lacrosový turnaj, jako jo, kde lacrosta má jakože tradici docela dlouhou a je to spojené určitě i s tím woodcraftingem. Mm-hmm. Ale na nějaké oficiální akce nejezdíme prostě a neúčastníme se toho. Rozumím. Ty jsi říkal ještě mimo kameru, že celý to hnutí, to woodcrafterský je dost konzervativní, což někdo může vnímat jako výhodu, jako nevýhodu. Jaký ty na to máš názor? Na mě to působí dost konzervativně a
řekl bych, že oproti scoutingu i strnule. Když se podíváme teda i do historie, jako jo, tak vzniklo to někdy 1902. Jakože Seton prostě jo. Woodcraft Indians a myslí, působí to na mě, že od té doby se to moc jako nevyvíjí. Že to zůstává furt stejný. Plynou s tím určitý komplikace typu na sněmu vnímáme, že je to hodně kastovní to rozdělení těch dětí, že třeba když já mám hodnost Gaoset, tak mám automaticky přednost před všema. Je to jedna ze základních hodností za ty základní orlí pera, který si splním, takže třeba na sněmu, když bude chtít někdo něco říct a já si v poslední vteřině, kdy on bude chtít mluvit, jako vzpomenu, tak by ten člověk měl být přerušen a měl bych začít mluvit já. Mm-hmm. Děti, které třeba nemají splněny ty půlecké zkoušky, tak na tom sněmu taky vlastně nemají moc do čeho mluvit, podle těch pravidel mi přijde. A my úplně nemáme aktuálně názor na to, jestli to je dobře nebo špatně. Mm-hmm. U nás teďka se ten Woodcraft trošku posunul do pozadí, soustředili jsme se na úplně jiné věci. Jo. A chceme to začít řešit až tenhle rok, po případě příští, jak to bude vůbec všechno dál. Teď, když to poslouchám, tak to na mě působí, že vy jste vlastně jako pod dvouma organizacemi, kterýma se musíte nějak řídit. Konkrétně u vás Zábřeže, jste zároveň pod scoutem, zároveň pod Ligou lesní moudrosti a s obou jako čerpáte. Je to tak, nebo to chápu špatně? My se spíš v tomhle řídíme těmi tradicemi, které u nás jsou a které s tou Ligou lesní moudrosti plynou. A i různé rituály, které děláme, tak zjišťujeme, že vlastně nevíme, proč děláme a že děláme jenom ze zvyku a chtěli bychom tohle změnit. Chtěli bychom přijít na to, proč to děláme. A když tak to dělat jinak, nebo to přestat dělat úplně. Určitě si zaregistroval na různých akcích, konec konců jsme spolu byli na Lucovkách, že vlastně ten scouting se dělá jinak a u vás zase woodcrafterský. Vnímáš nějaké výhody nebo naopak nevýhody, dejme tomu scoutování ne woodcrafterský? Můžu jako to říct jako upřímně, jo. No jasně, pojde. Je mi to celkem jedno. Okay. Pro mě je jako důležité, aby to nějak fungovalo u nás. Mm. A že jako se to někde děje jinak, tak se tím můžu inspirovat. Nebo můžeme se tím jako všichni inspirovat, ale že by mi vyloženě vadilo, že někdo na táboře rozdělává oheň v kamnech zapalovačem, tak jako třeba se nad tím pozastavím, jako jo, ale úplně to nehrotím. To, když se na to ptáš, tak můžu dát i k tomu, jakože třeba teďka, co mě překvapilo, u nás je v oddíle vlastně, nebo v tom woodcrafterském pojetí je týpí posvátné. Mm-hmm. Mělo by se i světit na začátku tábora. A když je tam třeba nepořádek, jo, jakože v tom týpí, a nebo někdo tam háže odpadky, tak to by se jako určitě nemělo dělat. Protože tam ten oheň je taky jakože posvátný, nebo slavnostní. A trošku mě jakože tak překvapil jakože příběh o tom, jak vedoucí vlastně vlezou do týpka na táboře a zapálí si tam třeba, pak ten nedopalek jako hodí do toho, že trošku to se mnou tak jako zachvilo. No, takže vnímáš nějakou jako neúctu k těm tradičním indiánským věcem, které vydržíte v úctě? Jo, ale myslím si, že na to není, že se to nedá jako kdyby odsuzovat, protože třeba to ti lidi vnímají jinak. Rozhodně. Já jim to jako můžu vysvětlit, jaký na to pohled mám já, ale určitě je za to jako nechci odsuzovat. Tak to jsem rád, že máš tenhle přístup, protože u nás ty týpka jsou taky spíš na ubytování a nekouříme na táborech. Tak děkujeme, že jste s námi zůstali a věnovali svůj čas tomuto rozhovoru. Pájo, chceš ještě něco vzkázat ohledně woodcrafterský? Co je vlastně jako ta nejzákladnější a nejdůležitější myšlenka toho celého vašeho snažení woodcrafterského? Myslím si, že je dost podobná jako ta skautská.
výchova mládeže. Dobře. Tak s výchovou mládeže se rozloučíme. Umluvte pozadí ruch a šum. A někdy u nějaké další akce na našem YouTube na viděnou.